Ok, čas do dnešního videa. Dneska budu probírat takový téma, který je hodně probírný, nebo přijde mi, že jsou prostě dva tábory lidí a furt v tom tápu a jde o kreatin. Půlka lidí říká, že nefunguje, půlka, že funguje. Tak tady chci nějak shrnout vlastně, co to kreatin vůbec je, jeho účinky, jak se má dávkovat, moje zkušenosti a tak, aby v tom lidi už měli, byli víc v obraze. Takže budeš na tom úvodu, dejte like, dejte odběr a enjoy. Takže kreatin je nejvíc studií, je prostě na kreatin asi 700 studií, ale konkrétně teda na monohydrat, ono je hrozně moc těch kreatinů. Máte etylester, tedy kreatin, je už strašně moc verzí kreatinu, ale spíš to je takový marketingový, tak nejvíc prostudovaný a nejvíc efektivní je monohydrát, zároveň nejlevnější, což je velký plus. Potom hrozně moc lidí říká, že kreatin vlastně se dá získat z masa, což je relativně pravda, ale abyste získali 5 gramů kreatinu, což je taková polévková lžička, tak musíte sníst 1 kilo hovězího masa, což hádám, že nikdo z vás nesní 1 kilo hovězího syrového vlastně ještě masa, protože tu úpravu se nějaký ty živiny prostě z toho ztratí. Hovězího masa, to asi nikdo nepřijme. Takže nikdy nedostanete dostatek toho kreatinu jenom z jídla. Že to je dobrý to doplňovat. Potom vlastně co ten kreatin dělá. Když cvičíte, tak vylučujete ATP, což je adenosin trifosfát. Nebudu úplně rozbírat do detailu, co to přesně je, ale aby se to chápali, tak to řeknu zjednodušeně. Když cvičíte, tak při té dané sérii vylučujete adenosin trifosfát, který je ve svalech. A tím pádem, když máte třeba sérii o 8 opakováních, no, že 8 opakování je teda jako selhání, a těch 8 opakování a končíte. Tím pádem jste vyloučili adenosin trifosfát. A kreatin dělá to, že obnovuje regeneraci adenosin trifosfátu, neboli ATP. Tím pádem jste schopni udělat ne 8 opakování, ale třeba 9 až 10, takže jste schopný udělat větší objem práce v tu danou sérii. Je to fakt na takovou sérii, jakože která trvá 10, 15, 20 sekund. Tenkrát takhle nefunguje třeba na nějaký dlouhý tratě, takže na nějaký maratony nebo takhle, tam absolutně není využití, tam už jde o nějaké jiné věci, jako nějaký tuky, rychlejší cukry a tak. Tohle je fakt o tu sérii, takže nějaká krátká prostě doba. Takže tohle je vlastně účinek, obnovuje ATP, tím pádem jste schopni udělat větší objem práce. Potom hodně lidem vadí, že zadržuje vodu v těle, což je na jednu stranu pravda, ale zadržuje vodu ve svalech, ne v podkoží. Takže když se jako někdo cítí zalitej, je to prostě fakt jenom v těch svalech, což má ale výhodu to, že jako roztáhá ty fascie svalový a tím pádem, že potom vysadíte, tak to tělo už bylo zvyklý na určitý objem té ruky, nebo ruky prostě obecně toho svalu, a má to větší jakoby tendenci potom růst ten sval. Vy to roztaháte a jakmile vlastně vysadíte ten kreatin, tak to bude z těch svalů zase odteče. Takže nic jako se neděje a nebude to jako nějak extra zlitý, je to fakt voda prostě ve svalech, ne v podkoží. Potom to dávkování. Tady není potřeba ta nasycovací fáze, někdo to doporučuje, někdo ne. Jakmile dáte tu nasycovací fázi, kde máte brát třeba 30 gramů kreatinu nebo 40 gramů kreatinu denně, abyste jako nasytili ty svaly, tak akorát přetěžujete prostě játra a tak, takže je to zbytečný. Ty svaly se nasytí tak jako tak, že budete dávat i jenom, nevím, 15 až 20 denně, ale bude to trvat díl, což řekl bych, že to je nevýhoda. Nic jako nastane, jak ty svaly se nasytí až třeba za 3 týdny, to vůbec nevadí. Takže to není potřeba dávat. A navíc je to hrozně jako neekonomický, protože vám tenkrát ten rychlejší děláte, takže není to potřeba. Potom dále není potřeba vysazovat. Ono spousta lidí právě říká, že by se jako mělo vysazovat nebo tak, aby to mělo potom ten účinek. Třeba na jídlo vysazovat, to se mě spousta lidí ptá. Tak není to vůbec potřeba, tělo si nebude toleranci na kreatin, není to jako kofein. Takže můžete to hrát furt, celoročně, je to úplně na vás. Potom, v čem byste ho měli dávat, normálně ideální prostě do vody, rozmíchat ve vodě. On teda
se úplně nerozmíchá v té vodě, což je normální. Takže vždycky to rozmíchejte těsně, než to vypijete, protože ono fakt není rozpustný přímo. Potom můžete dávat do nějaký šťávy nebo do BCAček nebo tak, kde je jako nějaký menší množství sacharidů. Tím pádem se líp vstřeba, ale je to takový, není to potřeba. Je to takový plus, rychle, když to vstřebáte, ale není to potřeba. Dá se hodně lidí ptá ohledně kofeinu a kreatinu, jestli se jako jejich funkce potom vylučují, nebo teda jestli kofein snižuje funkci kreatinu, to tak není. Bylo několik studií na to a jenom pár z nich vzešlo, nebo možná jenom jedna to byla, která sdělila právě, že snižuje účinky kreatinu, kofein, ale ty další prostě 3, 4, 5 studií to tohle vyvrátili naopak, takže nemusíte se toho bát, jak máte dáte prostě na kopáč, do toho si dáte kreatin, nic se nestane, můžete to dávat. Potom jo, je určitý malý procento lidí, který na to absolutně nereaguje. Jde konkrétně o lidi, kteří mají vysoký příjem masa, anebo o nějaký už starší jedince, třeba fakt 40-50+. Ty na to nemusí reagovat, ale fakt je malinký procento, nevím kolik přesně procent lidí, kteří na to nereagují. To se může stát, to se úplně v pohodě. Já osmě jsem teda zkoušel poprvé asi v 17, bylo to, mělo to úplně skvělý efekt jako na mě. Myslím, že jsem dávkoval 10 gramů před a 10 gramů po tréninku, mám dojem, možná to bylo 5 ještě ze začátku. A jednak jsem zaznamenal větší silový nárůst v té době, plus jsem nabral, tyjo, mohlo to být třeba 3-4 kilo, přičemž neříkám, že to bylo jako všechno svaly, byla to určitě nějaká voda, ale i ty svaly. A nabral jsem, takže na mě to mělo úplně skvělý pozitivní efekt. Takže já ho doporučuji, do dneška ho beru 10 gramů před tréninkem, 10 gramů po tréninku, každý tréninkový den, což je vlastně 6x týdně. A ještě tady mám, jo, že doporučuji vlastně všem lidem to zkusit. Ono, spousta lidí furt hledá ty studie a ptají se tohohle a tamtoho, jestli to funguje, jestli ne. Kreatin je strašně levná věc, to stojí třeba 200, myslím, fakt je to stojí, to jeden z nejlevnějších suplementů. Stojí fakt jenom 200, tak se ho prostě kupte, zkuste ho třeba 2 měsíce brát a říct si, OK, má to nějaký pozitivní efekt na mě, cítím to a tak, anebo si řeknete, nefunguje to a neberete ho brát, ale prostě zkuste ho. Třeba na JBeam, třeba. Já jako kreatin je prostě čistá, můžete ho koupit kdekoliv, ale vím, že na JBeam ho mají konkrétně tamhle. Tak si ho zkuste sami na sobě, protože každý je individuální, na každýho reaguje něco jiného. Já vám doporučuju, funguje. Za mě prostě funguje, že ho jdeme píšu prostě do tréninkových plánů, doporučuji ho dávat. Tak vyzkoušejte, zkusit si nějaký menší dávkování, pak ho klidně zvyšte. Ale za mě je to dobrý suplement, jeden z nejlepších. Takže to bude všechno ode mě, kreatinu, snad vám to otevřelo oči, nebo snad už chápete přesně, co to ten kreatin je, jak vlastně funguje a tak. Tak zkuste, dejte mi klidně vědět. A bude to ode mě všechno. Na JBU máte furt slovy jako Reku 5, na webu máte furt služby a uvidíme se příští neděli. Hrajte odběr.